Ano, to už si měl dát. Jo. Denisi, běž tam! Martina, jeden na jednoho, jo? Běž tam, Jandy, odražený aspoň! Pojď, Bachara! Pojď ven! Máro! To tam letí! Pojď! Tak, to je ono! Pojď! Panda, pomalu, jenom na zavři, pomalu. Tam jsme tam. Pojď! Mám ti to kopně! Hraj. Byl za tebou, ty tam byl, ty vole. Jsi zády k němu a vidíš to. Láďo, pojď! Ty vole. Je zapečený. Hoši! Pojď, jenom... Fanny, dopředu jít! Máme odražený. Do palice jdeme! Vyhraj! Pojď! Máro, hej! Pojď tam, Fanny, pojď tam, otevři to, pojď tam, Fanny, otáhni to! Ivoši, pojď! Ven se, pozor! Oni jsou velký kluci! Ivoši! Ivoši! Dej to tam! Sám! Běž víc do prostřed. Zase, kopeme to! Martine, hraj tu po zemi! Tohle je k hovnu! Jo, jaký zbytečnosti, ty vole. Hoši, jedeme! Pojď! Ty vole, pěkná. Jeden!
naše! Denisi! Pojď na svoje, Láďo, pojď k ním. Ale to je, musíme rozehrávat.
Peťo! Zima. Tak co? Jste přišli brzo. Nemůžu, já mu tady podám tu kameru. Peťo, kde to vypínáš? Tady je ten červený, jo?